Leny, čiže zpěvačka? Ano. To je dárek pro tebe. Ano, a vypadá to takhle zdal. Já vůbec nevím, kdy se to má jako hodně předávat, jo, takže předávat. Kdykoliv, dárky kdykoliv. Ano. To je CDčko, jestli ještě někteří z vás pamatují, tady slečna v první řadě už asi ne. Mm-hmm. To se dávalo takovýho, no to je jedno, přístroje. To je hezký, že ještě vydáváš CDčka. Jo, já jsem si na tom trvám, no. Vydavatelství už moc nechce, ale já chci. A máš to sama kde přehrávat? No už ne, normálně. To je problém. To je hezký, že jsi si vydala desku na nosiči, který už sama nepoužíváš. No, ale tak jako je to prostě, je to hezký, no. No je to krásný. Úplně nová deska teď někdy? Úplně nová, víš, takhle. My se vidíme dřív, ale vyjde 2. září. Takže to je deska, která vyšla 2. září? Ano. Takže vlastně úplně čerstvá. Heartbreak Culture. Velmi úspěšná. Třetí deska? Druhá. Třetí. Ještě 2 EPčka byly předtím, ale jako plnohodnotný album je to třetí. Krásná záležitost. Všechny byly velmi úspěšní. Za to předchozí kolik? 5 cen? To bylo teprve debutová deska vlastně, no. Hned 5. To není špatný začátek. Ne, to je moc hezký. Není to trošku demotivující? Za první desku dostat všechny anděle, které existují? Je to demotivující. Vlastně chybí ti zpěvák roku. Není to demotivující, to asi není ten správný název, ale je to určitý tlak na tu zase nadcházející desku. Chápeš, jak to myslím? Jo. Že prostě ty očekávání jsou velký a hned každý si myslí, že to... A když to není to, co jako si každý představil, tak no jo, to byla první deska, teď už to bude jako, půjde do kelu a tak, takže... Takže třeba skládání na tuhle desku jsem si obzvlášť užila, protože jsem se cítila strašně svobodná. Jo. Hmm. Tak ale ty máš velký úspěch v zahraničí. Skladba Hello fungovala velmi dobře v Itálii, ve Francii tuším. A to je velký úspěch neprorazit v zahraničí. Jo, je to krásný a já si myslím, že ta angličtina je takovej můj nástroj k tomu vlastně takhle být flexibilní skrz ty hranice, což je fajn. Tak ty jsi začínala s angličtinou dost brzo, ne? No, asi ve 3. Ve 3. A první písničku jsi napsala v kolika? Já myslím tak v 11, ve 12. Anglicky? To teď nevím. Možná ty první takový ty říkanky, protože my jsme dost často na základce psali básně a povídky a tak, a to jsem strašně ráda psala i v češtině, takže já jako čeština je můj jako primární jazyk, ale tu angličtinu ovládám samozřejmě taky, takže ta muzika je mi bližší v té angličtině. O čem byla první písnička? Vůbec nevím, prostě to jsou nějaký takový jako věci... Já teda slyšel, že byla o Králíkovi, tak jsem si ji chtěl poslechnout. O Králíkovi, co nemá rád matematiku, no. První písnička byla o Králíkovi. Já jako moc na to mozek nemám, takže jsem napsal. Vlastně jsem psal ze svých zkušeností už od začátku. Ze svých králíčích zkušeností o matematice. Co tam se zpívalo? No, asi... Jsem králík, co nemá rád matiku? No, dá se říct, že jsem vyprávěla ze svého pohledu o nějakém Králíkovi, co prostě... nemá rád matematiku. A úspěch to mělo asi ne ve škole? Ve škole já jsem dlouho tajila, že jako skládám písničky, nebo že vůbec zpívám. Jako, jo. Já jsem zpívala veřejně až tak jako, ve 13 třeba poprvé, jako kdy jsem fakt jako se odvážila před těma spolužákama odkryt svůj hlas. No dobře, ale já vím, že si už od malička, tuším, od 8 doma pořádala koncerty. Což v případě tvé není tak jako překvapující, ale že jsi už od malička, myslím, od 8 vybírala prachy za to doma. No tak každý pořádný biznismen, že jo, tak muzika je biznis. Takže ty jsi v 8 vzala kytaru, natiskla si vstupenky. Ne, to byly fejkový prachy, jako to byly umělý peníze, že jo. To by rodiče dávali falešné peníze. To nebyly pravý. To je blbej biznis teda. No. Moc jsem neprosperovala, no. A ty jsi od malička chodila do Lidušky, takže k té muzice ti to asi táhlo, ne? Bavila tě Liduška? Bavila mě, ale díky skvělý paní učitelce, která už bohužel nežije, není tady mezi námi, ale dovolila mi vlastně mít ten přesah písničkářský. Takže já jsem si mohla složit věc a vlastně poprvé úplně jí
prostě před publikem nějak na představení, kde všichni hráli klasiku, že jo, Mozarta, Beethovena a tak, tak já jsem si mohla hrát vlastní věci. Ale dobrý, byla nadšená. Jo, tak ona mě podporovala, což bylo hrozně fajn. A když potom jsi to dostudovala, tak jsi si šla studovat do zahraničí. My se snažíme, aby to mělo trošku mezinárodní úroveň, takže dneska skoro všichni byli v zahraničí. Jižní Amerika, Los Angeles, Londýn. Kolega. Tam je hrozně vzadu, pardon, špatně slyšet. Takže já jsem toho málo slyšela. Málo jsi slyšela. Kdyby jsi jela do Londýna, má tam hotel. Já už jsem ho prodal. Krása. Tak prodal ho? Ano. Nějakým Afgáncům, ale skvělý ubytování, říkal. A ty jsi tam měla studovat hudbu. Hudbu, no. Jak se studuje? Nebo v čem je studium hudby v Anglii jiný, nežli u nás? Tak já jsem studovala píseň, vlastně skladbu. Ano. Netroufnu si říct, v čem je to jako detailně odlišný než od toho našeho, protože naší jakoby výuku skladby jsem nezažila tady na vejšce. Ale myslím si, že tam bylo fajn, že člověk mohl dělat jakýkoliv žánr, ke kterým ho to táhlo. To znamená, tam byli metalisti, rapeři, popoví zpěváci, skladatelé, kteří nechtěli v životě zpívat, ale prostě skládali skvělé věci. Mm-hmm. A byly tam různý prostě obory. Samozřejmě tam je i obor jako interpret, prostě zpěvák, bubeník, basák a podobně, takže všechno, se to tam tak jako protkávalo. A vlastně nejlepší pro mě bylo se s těma lidma setkávat a tvořit si takový ty vazby, ty přátelství, skládat spolu písničky. Chodit pařit a tak. No, to já na to za stolik nejsem, ale jako... To přijde, ale... No. No to nevím, jestli to už přijde, to spíš odejde jako zase, ale... To už máš než za sebou. To přišlo, jako... Jo, tak. No tak... Nevím, no, ale... A ty jsi tam ale koncertovala, ne, v Londýně? Taky různý open micy takzvaný, což znamená, že třeba v hospodě se prostě jeden večer byl open mic, lidi tam byli docela zvyklí chodit, takže já jsem si tam někde se smolila, prostě jsem tam sehnala piano a vystupovala jsem, no. Tam ti taky někdo řekl, že máš hlas, teď nemyslí, stejný nebo lepší jako Adele? To mi řekl, no, to je strašně zajímavý příběh, protože já jsem hrála vlastně na akci, kde nebyl nikdo, jako nikdo. A hrála třeba při třetí písničce se začaly trousit lidi pomalu. Čekaj, ty první dvě písničky to byla taková veřejná... Ne, to tam nebyl nikdo, barman možná, jako úplně v pozadí barman, který si tam míchal drinky, ten o to vůbec o žádnou muziku jako nejevil zájem. Ale naplno si hrála. Takže nebo... prostě jsem hrála a člověk neví nikdy, kdo přijde, co přijde a podobně, s čím se setká. No a přišla asi polovina hereckého obsazení Star Wars, Hvězdných válek, který tam měli konferenci vedle, vlastně tam bylo kongresový centrum, a měli vedle konferenci a člověk, který hrál, jestli se nepletu, malýho Anakina Skywalkera, já nevím, jak se jmenuje ten herec, ale přišel za mnou a řekl, že s ním jako Adele. A počkej, to už bylo odmaskovaný? No samozřejmě, jo. Jako to oni tam nešli namaskovaný, jo, jo, ale nepřijel tam jako Robu R2D2. Celý se to neslo v tom duchu a já jsem se najednou ocitla na večírku prostě Hvězdných válek. A dobrý. Jo, jako já jsem nestačila zírat, to byl neskutečný zážitek. Jako nestačila si zírat na co? No takže se to stalo. Jako, jo, takhle. Jo, to... Ale laserový meč je to nevím. Ne. A tam někdo z nich ty teda řekl, že jste lepší než Adele? Ne, řekl, že s ním asi jako Adele, tak jako. A to je dobrý. Je to zdivej. Fantastický, no. Já miluju Adele, takže. To je velká podsta, s tím by se tam dalo pracovat, ne? Už v Anglii. Mě to moc potěšilo. Že jo? Jo, ale tak jako díru s tím neprorazíš tam, že řekneš, nezlobte se, já s ním jako Adele asi, nebo. No to asi nesmíš dodávat. No. Řekla mi postava ze Star Wars. Tak to musíš protkat. Jako, jak to někteří lidé umějí, že jo, z toho udělat obrovskou PR záležitost. No a to myslím, že se tam naučila, ne? Nebo tam je dost důležitý se umět prodat. To je, já jsem se tam chybí. Mně to taky chybělo. Já jako od malička neměla moc ostrý lokty. Já jsem spíš byla stydlín, jako, který je spíš jako vzadu. A opravdu to moje já, jako takový to opravdový se objeví jenom na tom pódiu.
to jsem trošku jiný člověk, takže... No teď se stydíš a až večer budeš hrát, tak... Tak přesně, asi takhle to bude vypadat, no. Počkejte. No, a takže to tam, a to ses tam teda naučila, mít ty ostřejší lokty? Naučila jsem se ozvat, asi naučila jsem se říct ne, a když něco se mi prostě nezamlouvá a prostě se přihlásit, když něco vím, tak já jsem odjakživa byla, že prostě na základce učitelka se ptá, kdo zná správnou odpověď, a já znám správnou odpověď, ale bojím se strašně dlouho přihlásit, že jo. Proč? Takže se nepřihlásím, no, protože jsem to pochopil jedině duší extroverti, tohleto. Já jsem se taky nikdy na základce nehlásil, ale není to proto, že bych se styděl. Já jsem nikdy neznal správnou odpověď. A nechápu, proč někdo, kdo ji zná, tak dělá, že ji nezná. To opravdu pochopíš jenom, když budeš duší extrovert. A myslím si, že určitě v sále 100% sedí lidi, kteří říkají, jo, to jsem já. Opravdu, určitě jo. No, tak a teď si nikdo Já jsem si vždycky říkal, že ty lidi, co vědí správnou odpověď a nepřihlásí, chtějí držet basu s námi blbejma. Že najednou nás bylo víc. Tak to se najednou se to tak jako do toho asi přechýlilo, no. Jo, a takže to se změnilo s muzikou a v Anglii tam už si jako, že tam je třeba se umět prosadit, tam je třeba říct jako, no, jsem tady a jsem skvělá. No, minimálně u mě byl úspěch jenom říct, jsem tady. Jako jo, to je ta první část, jsem tady. A umím trošku na klavír. A jako pak se ozvat, no. Pak když už hraju, tak pak není problém, protože to za mě spadne a pak už jsem ten introvert. A teď jsem to celou dobu říkala špatně. Já jsem říkala, vy jste to věděli a nepřihlásili jste se. Takže introvert. Duší introvert a když vy jste... Můžem to se celý znova. Ano, že prostě introverti se nehlásí, ano, když vědí. Ano, přesně tak. No, extroverti můžou být někdy stydliví. No, já myslím, že jako... Já to mám... Táta je hodně introvert a máma je extrémně extrovert. Takže jako já to mám... Ve mně se to prostě bouří a... Jako, jo, namíchaný koktejl takhle z dvou stran. No, ale ty jsi přitom měla velikanské úspěchy, takže nechápu ten stud. Naspívala si duet se s člověkem z Linkin Park, což je dost význačná kapela. On vlastně produkoval tu písničku, nebyl to úplně... Nebo nejsi si s ním, ale jsi Ne, já jsem s ním vystupovala na pódiu, takhle, to jo. Jako nestydíš se za to? To klidně za to nestyď. Tak to jo. Jako se nestalo nikomu z Čechů, ne? No, asi ne. Asi ne, no, já se omlouvám, že jsem s ním zpívala. Sice to je jedna z nejúspěšnějších kapel současnosti. Počkej, to se neomlouvám, to já jsem ráda, já akorát... Jo, jsi ráda, je jo. Je lepší, když to řekneš za mě. Já začínám chápat tu tvoji základku docela. Leny zpívala s člověkem z Linkin Park, což je velká kapela, to je velikanský úspěch. A pak jí zprodukoval písničku, což nedělá normálně nikomu. Tak asi taky produkuje nějakým mladým interpretům. On zrovna je člověk, který... To bych chtěl dělat PR-istu. Měl bys hodně práce. No to... Ale on zrovna je opravdu jeden z nejpříjemnějších lidí, který jsem kdy poznala. Takže nejskromnějších, jako nejsympatičtějších, takže myslím si, že on zrovna je z těch, který, i když ta kapela třeba už nefunguje, tak podporuje mladý talenty a dál šíří, jako, jo, že ten svůj talent zprostředkovává i v ostatním, že není takový ten zahořklej, jako, jo. No dobře, jak se to dělá? Jako, že mu pošleš písničku a říkáš, hoď na to nějaký zvuk, chtěla bych s tím uspět? Ne, tak tam to bylo tak, my jsme se seznámili a zapovídali na tom jeho koncertě, to byl březen 2019. A pak to rok jsme byli vlastně v nějaký komunikaci, kdy já jsem mu poslala nějaký svůj materiál, on byl zaneprázdněný a pak se mu uvolnil vlastně kalendář na začátku roku 2020, jestli se nepletu, nebo už konec roku 2020. Ono to opravdu docela jako uběhlo mezi tím. A stalo se to, no. Takže opravdu produkoval tu věc a sám si tuhle vybral, že chce a vlastně je i na tom albu. Tady na tom. Mm-hmm. To je opravdu velký úspěch. A tak vlastně Děkuji. Ty jsi vlastně na ty vlastně, možná jsi taková skromná, že na ty hvězdy jsi zvyklá. Kolik ti bylo, když jsi v šatně byla ze Celine Dion? Ježíš, 11 třeba, 10. To je dobrý, ne? To není člověk v 11 většinou. Jo, já byla jsem úplně odvařená, protože ona má neskutečně moc energie a temperamentu.
Takže to mě úplně, mě to smetlo normálně. Fakt je, je neskutečná ženská. O čem jste si povídali? No, no máma s ní kecala, protože tam byla máma, takže o zábavu bylo postaráno. A ta, ta se s ní, máma, když se rozjede, tak už se nezastaví. Takže, takže máma a Selin, který temperamentem jsou si jako dost podobný, tak si to dokážeš představit. A ještě mluvili francouzsky. No, takže, tak jako jazyk, no. Takže tam to lítalo. Já jsem jenom takhle koukala a protože Selin, že jo, angličtina, je, ovládá angličtinu, francouzštinu, takže, ale mě si všímala jako hodně, že ona má děti ráda, že sama má dva, tuším dva syny nebo tři, takže, takže opravdu mi taky věnovala pozornost a bylo to fajn. Jo, říkala, hraj na to piano jednou. Jednou mi budeš dělat před skokanku. To neříkala. No ale můžeš jí to tvrdit. Pamatujete, když mi bylo 11, že jste mi to slíbila? To má no. Si pamatovat nebude, třeba proč ne? No. Mimochodem, ty máš duet s mámou, protože ty zpíváš anglicky, celá ta deska je v angličtině. Mm-hmm. A i první o tom Králíkovi, co nemá rád matiku, byla nejspíš v angličtině. A teď máš v češtině písničku. Mm-hmm. A byla to ústřední melodie k seriálu Kukačky. Mm-hmm. Co to, že ty je čeština? No. Jsem rád, já jsem ti konečně rozuměl, ale... No, byla to strašně příjemná spolupráce, protože my jsme tu nabídku dostali rovnou vlastně přímo pro nás dvě s mámou. Takže jsme přijali, ani moc dlouho jsme o tom nepřemýšleli, protože ta písnička byla opravdu kvalitní, už byla napsaná a otextovaná, takže my jsme do toho nějak nezasahovali a opravdu to bylo hezký, jako hezký strávený čas, jako máma, dcera, a hezký projekt prostě, který jako navždycky bude pro mě takovej jako jeden ze zásadních. Ale česky zpívat nezačneš? Asi ne, v nejbližší době. Dobře, dál to budu používat Google překladač na tvé písničky. A ty písničky jsou samozřejmě krásný. A ty máš ještě další, nebo nedávno jsi měla duet, který se jmenoval Easy. Mm-hmm. Myslím, že nějaký rapper Marpo tam s tebou zpíval. K tomu došlo jak? Při snídaní, když jsi mu doma říkala, neuděláme duet? To právě, že mně se líbilo, že to vyplynulo hrozně přirozeně, protože lidi se po prvním duetu, který jsme spolu natočili, tak se ptali, kdy bude další. Ano. S oblibou lidi mají, vydáš CDčko, kdy bude další. Ano. To je častá otázka, takže tady jsme ji taky dostávali a my vlastně jsme odpovídali, takže chceme, aby na to dozrál čas, aby prostě až se na to budeme cítit, že to neděláme z nějakých jako marketingových jako účelů, nebo prostě, aby se o tom psalo a podobně. Takže až když byla správná melodie, až když byla správná písnička, já jsem něco zkomponovala na piano, takže vlastně z toho vyšel jako první můj refrén, takže jsme se domluvili, že to bude moje věc a on bude hostovat. Jako přizval ke spolupráci. Máte k tomu nádherný klip, který, řekněme, já jsem si ho charakterizoval, že to je klip o domácím násilí. To, takhle to hodně lidí pochopilo. No, když se tam furt perete? No, pereme, no. A to je nějak jako dokumentární, nebo? Ne, tak to si taky hodně lidí myslelo. Tak ale... jako já vím, jak on vypadá, že jo? Teď se navíc bije v aréně. No, to neznamená, to je citlivý chlap, to neznamená, že jako musí být citlivej. Násilnej takhle. No já ho potkat někde takhle v podvečer, tak ještě běžím do záložny pro zbytek peněz. No, ale tak... Co k tomu říct, no, jako vyplynulo to z té písničky, že opravdu, když si to poslechneš a jako nevíš o tom klipu, což samozřejmě už teď je těžký, ale když ten klip ještě nebyl, tak když zavřeš oči a řekneš si je, o čem by to asi mohlo být, tak jako i asi z toho textu, který prostě tak nějak vzniknul, z toho vyplyne, že to bude takový jako divočejší. Ano, ale ve skutečnosti je citlivý chlapec. No, hodně. Jako je hodně potetovaný. Já jsem si vzpomněl na náš rozhovor, když tady byla před 9 lety. To si měla jedno takové nenápadné tetování, za které se ještě trošku styděla. Jsi měla někde na kotničku napsaný hi? To, no, to mám tady. To, pořád to tam je. Pořád. A od té doby jsi stále trošku jako rozkalerivovala. Tak jo, jako... tak jako já to mám jako takový připomínky. Tohle teda je asi moje takový jako nej, takový jako... číslo jedna, prostě tetování, protože to kreslil můj pradědeček. To kreslil můj pradědeček a moje babička, která má po něm vlastně archiv jeho kreseb, protože on byl písmomalíř. Ano. A kreslil, tak vlastně on tohle nakreslil, já jsem si to chtěla nechat zvětšnit.
Co na to rodiče? Protože jsi tam namaloval to háj, tak tatínek, pokud vím, tehdy se vyjadřoval k té technické stránce toho provedení dost negativně. No to jo, no on je architekt, tak on říkal, že mi to mohl nakreslit líp, že jsem aspoň mohla přijít dřív. Ale je pravda, že tady byl dojatý, že to byl tady jeho dědeček, takže opravdu toho jako hodně potěšilo. A ty ostatní, Kerky? Tak to... Chceš to probírat? Jo, docela mi to zajímá, protože říkám, minule haj, to se nebylo o čem bavit, ale teď to je normálně jo, procházka tak... galerii. No, ještě ne, jako oproti přítelovi, to je ještě tam by bylo, to by bylo na celý program večerní, jako... No ne, tam už se nic nevejde, pokud ale... Ještě jo, ještě na některý místa, jo. Tak já ho zase tak detailně neznám. No a tak, tomu tě inspiroval on? Ne, to je vlastní, to on se právě vždycky bojí, že jako co na to můj táta, že má velký respekt jako k mýmu tátovi, takže se bojí, že si táta bude myslet, že on mě k tomu jako... Že tě kazí. Že za to může on. A nemůže. Ne. Tak je to citlivý chlapec. Hezky se stává. Mimochodem, ty jsi vychodila dvě děti, nebo jak to mám říct, když jste se ještě nevzali. Jaký to je vychovávat dvě děti? Hezký. V tomhle věku. Ty děti jsou strašně fajn, takže je to jako docela pohoda, musím říct. Jako berou tě jako kámošku. Hmm. Musíš je na klavír? Mají určitý fáze. Tak u dětí, já si pamatuju, že já jsem to tak měla taky, že vždycky je ta fáze, kdy jako strašně mě něco baví a hrozně tím chci bejt. A pak to tak jako... Takže určitá fáze jako hraní na klavír tam jako byla. A ale zase, pak zjistil, že stačí odešla, repovat. Pak je na bicí, tak jako po tátovi a kytary a tak, tak vždycky to jako přijde, pak to zase trošku odejde, takže ale vidím tam ještě jiný nadání, jako určitě nějaký estetično a myslím si, že si to možná vidí taky u táty. Sportovec. Sportovec. Taky vlastně po tátovi, takže to je muž mnoha tváří. To je pravda. Mimochodem, já vím, že on miluje Arnolda Schwarzeneggera. Mm-hmm. Ty jsi mu dala krásný dárek, když jsi ho vzala... A co to bylo? No, bylo to vlastně takovej... Přednáška, nebo jak to říct? Přednáška, konalo se to v Berlíně. A byla to přednáška, kde přímo byl Arnold. Ano. A měl tam prostě přednášku jako o životě. Já bych to skoro nazvala povídání spíš jako než přednáška. Bylo to o životě, bylo to o tom, jak se dostal do Hollywoodu. Bylo to o jeho... ambicích, prostě o jeho snech, který ještě má, prostě, což je obdivuhodný. Jako byl to zážitek neskutečný. Fakt je jako klobouk dolů, je to prostě tenhle chláp na tebe přenese takovou motivaci, že máš pocit, že pak chceš honem něco dělat a někam se přihlásit do 100 konkurzů prostě a že budeš strašná hvězda. A tak, protože fakt to na tebe přenese, tuhle motivaci. Myslíš, že kdybych ho slyšel, že bych se přihlásil do fitka? 100%. On by ti řekl, že je to jenom v hlavě. To fitko, že jenom v hlavě? No je to jenom v tvojí hlavě, prostě. On vlastně tam říkal, že ten čas si prostě najdeš. Na cvičení. Spousta, tak já to znám sama u sebe. Já nemám kdy cvičit. No jo, ale vstanu ve 8, tak můžu stát v 6, že jo? No jasně. No, takže... A o tom to je. No, ale my trpíme nespavostí. Jsme tak, rádi, tak když... Noci. My jsme rádi, když v 5 zavřeme oko a můžeme spát do 9. Tak musíš do noci právě. Zase. Jako ve 2 ráno budu chodit do fitka. No, třeba, tak si to obrať. Myslím tě, nač přijde takováhle motivační přednáška Arnolda? Já už nevím, kolik to stalo. Bylo to docela drahý, protože to bylo meet and greet. Takže vlastně on s ním se i vyfotil. No. Takže ta přednáška zase tak moc a ta fotka, ta pak přijde na balík. Tak ono je to, já mám pocit, že opravdu je to rozdělený, teda teď jak na, ale je to asi 2 roky zpátky, takže nepamatuju si, no. Jo, no, tak asi do fitka nepůjdu. Mimochodem, když jsme u toho sportu, ty jsi začala boxovat? No, s přítelem jo. Já myslím, jako, že tě k tomu přivedl nebo s ním? No, obojí vlastně, protože když jsme v tělocvičně, tak občas mě s ním dají do páru, že jo, ale... Takže on ten klip není úplně nereálný. No tak tam jsme neboxovali, že jo, tam to bylo jenom... Bez rukavic, no. No, tak... Jak, a baví tě to? Jo, je to skvělý odreagování a myslím si, že bych to i doporučila každý ženě. Jako na... Prosím tě. No opravdu, tak na postavu, na sebeobranu, na fyzičku, jako je to skvělý.
I tobě bych to doporučil. Jakože vypadám jako žena? Ne, tak jako mimo žen, třeba i tobě. Jako všem ženám a mně? Děkuju, to jsou skvělý hosty. Ty máš ještě jako další hudební sny, jsem slyšel? Taky mám určitě, jako, tak u mě je to spíš tak, že... Nám se už moc nezdají, víš? Jako, u mě je to tak, že vždycky, když je ten výsledek práce, jako vyjde ven, to album, tak já už jsem jako jinde hlavou. Jo, že já jsem vždycky napřed, že já už přemýšlím a už je další song a už další videoklip a další vystoupení a další akce, takže já jsem vždycky jakoby napřed. Já vím, že by si chtěla hrát na velkém slavném festivalu v Glastonbury a získat Grammy, a tu americkou. To je jak napřed? To je v hlavě furt. Je to jenom v hlavě. Jasně. Takže buď fitko nebo Grammy. No to bylo krásné. Nebo obojí. Nebo obojí. Hm? Prosím tě, taky jsem slyšel, že o tobě se točí dokument. Ten pak byl asi završen až tou Grammy, ne? Nebo tím Glastonbury? Tak bylo by to hezký. No a takhle, ale... byl by to krásný závěr. Kdyby si vedle té Beyoncé přebíral dceru Grammy ty. No, to by bylo krásný. Ale tak jako nikdo neví. Je dobrý prostě jako... Já mám spoustu záběrů i z dětství. Máma hodně jako natáčela. A vždycky jsem tím byla jako v dětství strašně, jako mě to iritovalo, jako proč furt točí a fotí a proč mě furt chce mít zaznamenáno. A vlastně jsem to pak musela kvitovat, protože jsem s tou udělala už několik klipů a je to fajn se vidět prostě, že ta muzika tam fakt vždycky byla, furt tam je a je to prostě moje životní taková jako kamarádka, no. No a kdy tedy bude ten dokument hotový, kdy půjdem do kina? To asi Leny, mě nebude. To nevím, to se ještě necítím na to, aby to bylo v kině, ale přemýšlím, až prostě se to nějak symbolicky dovrší a možná, že to dovrším i koncertem vlastně v O2 Univerzu, který už byl překládaný dvakrát. A letos bude 24. listopadu. A tam bude ten dokument možná. A tam si myslím, že by se to mohlo tak jako hezky, hezky završit. Těším se na to. Děkuju. Leny. Děkuji.